Začátek jara je úzce spjatý s jarním úklidem. K němu však nedochází jen v našich domácnostech, ale i v našem okolí. A tak jako každý rok i letos dochází k blokovému čištění pražských ulic. První etapa již začala a celkový strojní a ruční úklid čeká postupně všechny ulice v městských částech. Tyto práce budou probíhat od jara do června. V červenci a v srpnu jsou přerušeny a začínáme koncem srpna a čistíme to podzimní blokové čištění. Postupuje se vždy podle předem schváleného harmonogramu. Kdy přesně se tedy úklidové stroje dostanou do vaší ulice, zjistíte na webu TSK v sekci čištění komunikací 2019. Podrobnosti si také můžete nechat zdarma zasílat přímo do e-mailu, když se zaregistrujete ke službě TSK Info. Kromě těchto informačních kanálů se Pražané dozvědí o plánovaném úklidu také přímo v ulicích. Budou tam totiž instalovány minimálně 7 dní před úklidem značky. Zákaz zastavení, kde je uveden čas i datum čištění. Práce probíhají vždy ve všední dny od 8 do 15 hodin. Doporučujeme řidičům své auta přeparkovat a aby se vyhli pokutě technickému úkonu ve výjimečném případě odtažení vozidla. Pravidelné čištění ulic je nedílnou součástí údržby komunikací, které je potřeba zbavit štěrku, nečistot prachových částic či zajistit průchodnost kanalizačních výpustí. Toto blokové čištění se provádí částečně ručně a poté se provádí strojně, což jsou splachy vozovek, metení vozovek a další mechanismy, které jsou k tomu nutné. Ve zvláštním režimu proběhne úklid pražské památkové rezervace, která spadá do území městské části Praha 1 a 2. Tam se budou ulice čistit výhradně o víkendech. Lenka Castillo, Televize Praha.